Ahoj všichni. Čau, mami. Dneska jsem tě viděl. Vypadáš famózně, jak jsi mi ukazovala, že už pásek na další dírku. Přesně tak to má vypadat. A dneska budeme dělat jedno z těch cvičení, my všichni společně, které dělá právě to, že ten pásek můžete posouvat furt o další dírky. Takže budeme cvičit bříško, budeme ho hubnout, zpevňovat a bude to, mami, přesně to, co máš ráda, jak si pořád v tom kliku a hrozně to bolí. To mají rádi všichni. Kdyby vás zajímalo, jak se tomu říká té pozici, jmenuje se to plank, píše se to plank, můžete si dohledat. Takže jdeme na to. Pokud máte nachystanou svoji deku nebo polštář, pak paráda, pokud ne, stopněte, nachystejte a hnedka jedeme. Jdem na to. Takže zaujmeme klasickou pozici, jakože v kliku, zadek ne dolů, ne nahoru, ale rovně a neustále dýcháme. Neustále dýcháme, tady tyhle pozice totiž nutí k tomu, abychom nedýchali. No a protože cvičíme pro začátečníky, tak všimněte si, že to nebudeme nijak hrotit. Stačí, když už nemůžete, tak na chvilinku povolíte. 3-4 vteřinky vydýchnete a hned zase zpátky do té pozice, jako jsem teďka já. Držte ji, co nejdéle se mnou můžete, ale už za 10 vteřinek budeme dělat pauzu. Nic víc, jeden pro začátečníky, mami, takže pojď, připoj se. Za 10 vteřin bude pauzička. Už jenom za 5. Pojď, 4, 3, 2, 1, teď. Šupa, pauzička, máme za sebou první plank cvik. Takhle jednoduché, dáme si ho ještě jednou, chvilku, zase budeme jenom držet, soustředit se na to, ať máme zadek pevně, záda, bříško, všechno pevně a budeme dýchat. Tak jako v biznise, v osobním rozvoji, ve vztazích, ve cvičení, všude je to stejné, v našem slovníku nesmí existovat, nejde, nebo už nemůžu. Tak, jedem. Nic víc, zase jenom držíme, dýcháme. To je všechno. A furt můžu. Kdo je pánem myšlenek? Není to Ježíš. Jsi to ty. Ty jsi pánem svojich myšlenek. Tak, držíme, dýcháme. Čím lépe dýcháme, soustředíme se na to, jak držíme tu pozici. Paráda. A užíváme si to pálení, to třepání, tu bolest. To je pro nás dobré. 5 vteřin. Miláček se mi to směje a dělá na mě ty. Tak, 5 vteřin. 5, 4, 3, 2. Už bude pauza, přidej se. 1, stop. Šupa. Pauzička, vidíte? Můžu. Vydržím. Tak, teď budeme dělat část toho, když máme Brutus. Tak, když je v tom angličáku ten skok dozadu a dopředu. Tak budeme dělat jenom to, ne celý angličák, je to zase plank a je to cvičení v tom planku, jo, tady v té pozici. Takže jdeme na to, do planku, chvíli držet, dýchat. Kdo může, tak pojede bomby takhle. Skok dopředu, dozadu a střídá. Kdo nemůže, mami, pokud nezvládneš, pravá dopředu, dozadu. Prostřídáme nohy. A v tempu. Jo, vždycky střídáme ty nohy a čím rychleji můžeš, tím lépe. I vy ostatní, rubejte to tam. Pojďte se mnou. Cvičíme břicho, záda, ramena, kardio, všechno. Posledních 5, pojď. Takhle třeba, takhle. A furt myslet na ten zadek. A pauza. Vydýchneme, necháme sklidnit srdíčko. Dneska pojedeme jenom v plenku. Jenom. Budeme všichni v plenkách. Stejně tam všichni směřujeme, že? Vyšli jsme z toho a zase tam směřujeme. Tak, pojedeme další plenkovní cvičení. Takže základní pozice. A jenom střídáme ruce a dotýkáme se ramen. 1, 2, 3, 4. A přestaneme počítat a pojďme dýchat. Už to bolí. To tak bolí. To má bolet. V Shaolinu není, nejde. Jenom nechci. Tak. Jenom střídat. Kdo nemůže, vydýchne a hned se přidá. A 5, 4, 3, 2, 1. A pauza. Vydýchneme celé bříško. Nohy. Zádeček, záda, všechno cvičíme, všechno bolí. Teď
budeme jenom držet v plenku, ale ne na dlaních, ale na loktech, tak jak už to známe z dřívějších cvičení. Dlaně dolů, lokty rovnoběžně, přesně pod ramenama a držíme. Na to máte tu deku a polštář, aby to nebolelo. Takže takhle a dýchat. Tahle je namáhavější. To poznáme tak, že to víc bolí. Můžu. Ve skutečnosti už taky nemůžu, ale furt můžu. Můžu. A 5, 4, 3, 2, pojď, přidej se. 1, pauza. Vydýcháme. A vrátíme se ještě jednou do vysoké pozice a ještě jednou budeme se dotýkat ramen. Já vím, že to bolí. Tak to má bolet. To tak má bolet, ale cvičíš celé břicho, hubneš celé tělo. To jsou dokonale zdravé cviky jenom tvým vlastním tělem. Tak, pojďme na to. Hlavně stále pamatujte. Strava. A mně se to teďka mluví, kdybyste viděli. Já mám teďka to období boje. Když žeru sladké jak feťák. A nemůžu to zastavit. Ale bojuju s tím. Víte co? Aspoň žádný alkohol. Žádný alkohol. Totálně vyrušený ze života. A žádné slazené nápoje. Ani cukr do čaje. Nedej bože slazená minerálka. Tfuj ty koly a tady tyhle sračky. A juicy taky, fuj. To jsou ty věci, pojďme. A pauza. To jsou ty věci. Přesně tady tyhle tekuté kalorie jsou ta špína, která dělá to, že nám roste to břuško, ta prdel, ty stehna, ty špeky, tyhle ty věci. Rozpuštěný, tekutý cukr. Bleh, fuj, na zblití. Není, ono to je samozřejmě dobré, že ono to chutná. A je to fuj. Tak, půjdeme do nízké pozice a jenom budeme držet. Jedem. Dýchat. A soustředit se na zadek. Ne dolů, ne nahoru. Štabory. Dýchat, vydrž. A pauza. A pojedeme poslední cvik. Ve vysoké pozici. A na střídačku jenom doleva, doprava budeme dávat nohy. Kolik vydržíme, jo? Takže pojďme. Myslím tím tohle. Doprava, doleva a dýchat. Tempo. Kdo chce zabombit, tak obě. Nebo stačí střídat. Když nemůžeš, vydrž aspoň tak. Pojď. 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Dnešní plenkovní cvičení hotové. Těšte se do plenek. Já se těším do plenek. Budeme si tohle cvičení dávat častěji, ať to břiško posílíme a pak ho můžeme rubat dál. Já se jmenuji Jakub Vosáhlo. Celý kurz mého osobního rozvoje máte na jakubvosáhlo.com. Prosím vás, mrskněte moji stránku na váš Facebook. Hrozně moc mi tím pomůžete, pokud pomáhám já vám. Pak je to nádherná reciprocita. Mějte se krásně, děcka. Carpe diem. Čau.